Mírové náměstí v Ústí nad Labem v letošním roce čeká velká změna k lepšímu. Vymleté spáry kamenné dlažby se postupně dočkají zaplnění, což učiní chůzi pro ženy v lodičkách o něco snesitelnější. Dlažba na Mírovém náměstí byla původně vyplněna drobným kamenivem. U tohoto spárovacího materiálu dochází z důvodu velkých spár mezi dlažbou k jeho postupnému odplavování, a to v některých místech až na ložní vrstvu pod dlažbou, což vede i k drobným propadům jednotlivých kusů dlažby. Statutární město Ústí nad Labem proto připravuje přespárování této dlažby materiály na bázi pryskyřice. Zvolený materiál a způsob opravy by měl prodloužit životnost takto opravené konstrukce. K další krásnou akcí a myslím si, že důležitou akcí pro město Ústí nad Labem je rekonstrukce pochozí plochy na Mírovém náměstí. V současné době jsou to dlažební kostky nebo vlastně kameny, které jsou rozestoupeny, které nedrží, nejsou vyspárovány, protože to kamenivo, které tam bylo položeno, časem se vyplavilo a ocálo nějakými čistícími stroji. Já musím říct, že jsme reagovali i na podněty občanů a především žen. A pokud se projdeme po Mírovém náměstí v podpatkách, tak si myslím, že je to velmi obtížné, proto ta rekonstrukce v podobě vyspárování pryskyřičnou hmotou, přeložení, tak aby ta pochozí plocha byla příjemná nejenom pro ženy, ale i pro všechny občany našeho města. V tuto chvíli je na náměstí viditelný malý vzoreček, který je v rohu u Všeobecné zdravotní pojišťovny. Tam je na ukázku předvedeno, jak by to mohlo po celkové rekonstrukci vypadat. První etapa bude realizována v západní části náměstí a měla by být provedena do konce prvního pololetí letošního roku. V současné době jsou připravovány zadávací podmínky pro výběr zhotovitele. V rozpočtu odboru dopravy a majetku jsou na tuto první etapu vyčleněny finanční prostředky ve výši 1 milionu korun.